No tak já jsem nejdřív říkal, že nepůjdu, protože jsem v těchto věcech trochu stydlivý, ale nakonec jsem se nechal přesvědčit, kolega v divadle mi řekl, že pokud tam nepůjdu, tak jsem zlej, hloupej a jsem sám proti sobě, takže jsem řekl, že půjdu. Ne, absolutně, no tak mám představu, ale doufám, že to tak nebude. Mám představu, že se mě asi bude ptát na seriál Most, ale myslím, že už jsem k tomu řekl úplně všecko, k tomu seriálu. Takže snad dojde i na něco jiného, třeba na Shakespeareovské slavnosti. Já bych s ním vráčel na pivo, to by mě fakt jako zajímalo, ale bez kamer a bez různých nahrávacích zařízení. Prostě jen tak si sednout na pivo a pokecat, to by mě asi zajímalo moc. Mám trému, no. Ale už jsem si dal víno, takže snad to do hodinky ještě jedno víno srovná už.